Čau es lidi, nebudete tomu věřit, ale opravdu startuje další díl pořadu Street Look. Dnes se společně mrkneme na Elišku Vaničkovou, která miluje fitness, takže nebudem to zdržovat a pojďme rovnou na to. Mazáci, tak jsme zpátky a po mém boku už tu sedí zmiňovaná fitness fanatička Eliška Vaničková. Ahoj Eliško. Ahoj. Přiběhla jsi z fitka? Bohužel ne, Henry, přiběhla jsem z Vavav, protože jsem tam měla focení. A jelikož jídlo nevím jenom fotit, tak půjdu teď do fitka. Ne. Aj, takže říkáš, že jsi si ve Vavavu dala pořádně. Všechno. Všechno, úplně všechno. Ne, ale teď právě s kamarádkou jdeme na running mall, běh pro ženy. Tak se to trošku vyrovná. Vykompenzuješ to pěkně, tak to jsem rád. Prosím tě, pověs mi, co ve fitku teď frčí za módu? No, záleží, do jakého jdeš fitka, normálně. Dobře, takže kdybych třeba šel do Johna Reeda, tak tam musíš si vzít maximálně tak možná Gymshark, Victoria's Secret, neby, tam to jinak nejede. Nechecej. A co ty třeba osobně ráda nosíš? Hele, já úplně klasiku, Puma, Adidas. Hlavně ať je pohodlí. Ať je v tom potí. A v čem to spočívá ten outfit? Takže si vezmeš boty, vezmeš si, nevím, nějaký... Legíny. Podprdu sportovní. Podprdu sportovní, to je vše. A tam se ta móda moc, tam je furt stejná, tam furt se to stejná. Úplně. Hlavně děti pohodlný. Záleží tak, jako máš postavu, že jo? Aj, tak ty máš postavu takže perfektní. Takže v zimě, mě nosím jenom podprsenku. Aha, naopak, okay. To mám trochu prohozený. A vlečidlo i ruká, takže tam si se dobře, beru na vědomí. Nicméně vím, že tvůj koníček je handpoke. Co říkáš na to, že je to vlastně i dneska součást... Už je životní styl, no. Dá si, že je to životní styl, jakože jako... být potetovaný, koukám, že tvoje tetování. No tak u mě už je pěkně. To životní, ono většinou tak jako začneš, ono většinou začneš, jak si něco malého někam to schováš, a jak si uděláš jedno, tak jedeš, no a tak samozřejmě není to, jako je to normálně v módě, tak není to móda úplně pro každýho, to samozřejmě. Vzpomeneš si na svoje první tetování? Pamatuju si na něj, to byla tady hvězdička nějaká, jako klasika, už tam byla se mnou ještě máma, protože ve 14 se nemohla jít tetovat se jen tak, to jsme se mohli od rodičů. Tím to všechno začalo, no. Ale já, jak jsem studovala tohle, tak ještě za naší dob to nebylo tak, že prostě jsme mohli dělat práce, že jsme byli celý pokérovaný, takže to byly takový ty schovávačky, jo. A já i teďkon to mám, proto dělám hlavně ten handpok, protože mám ráda ty malé věci. Takže to bylo, proto to na mě vzniklo, že to bylo vždycky všechno takový malý, jo, abych to ještě schovala v práci. No jo, no, a pak z toho vznikne tohle. A teď to máš v práci v pohodě? Ale jelikož bych chtěla fakt hodně teď začít tetovat a dělat tyhle věci, tak jo. A jelikož už je to součástí mě, tak prostě když mě do té práce neuchtí taková, jaká jsem, tak asi půjdu do odum dál, no. A dneska už si to moc neřeším. Zajímavý outfit. Povíš mi, odkud je? Tak Henry, tohle je z mého sykáče, co neexistuje. OK, hezký kousek. A jinak klasika, ale to dneska výjimečně mám docela ještě úplný věci, protože já mám nejradši pohodlí. Fakt pohodlý. Takže oversize, je to tak? Přesně tak. Dlouhý na takovou, jak se říká, Billie Eilish. Mm-hmm. Ale na jednu stranu je to taky, aby to bylo takový furt trošku rajcovní, jo? Rajcovní, ale hlavně pohodlný. Jako podpatky u mě asi, mám je doma vystavený, jako každá buchta. OK. Ale ne. A když já mám spíš ráda takovou tu, jakoby módu, co prostě, já to, než bych to plácala, ale fakt tak, to si řeknu, já nekoukám na to, co se nosí, jo, to se úplně nejedu, ale fakt, když někde něco vidím a řeknu si, jo, tak tohle chci. Tak tohle. A chtěla jsi dneska vzít i těla z té krásný, červený, přesně. Možná rudý, no a to je, konversky? No zrovna, ale tohle je náhoda, protože to já jsem nechtěla. Nekecej. Já jsem dostala konversky, já jsem chtěla ty černý vysoký konversky, jako má každý, klasika. A dostala jsem konversky za focení. A seděla tam asi 10 lidí, já jsem si vybírala mezi těma a všichni, vem si ty fialový, co ti sluší. A já říkám, to se nebude k čemu se hodit, blablabla. A 10 lidí na mě, ať se vzalo, a teď ji nosím furt. Furt je nosím, furt miluje. Takže životní paradox, hezky úplně. Pěkně, nechceš, dostaneš, najednou to miluješ. Ale úplně, takže značka tak ideál. To jsou boty, to snad musí všetně úplně každý, se by se vás podělit pár dne. Ty kráso, kolik máš třeba doma kousků? Dokážeš spočítat? Jelikož mi ty bílý vydrží 2 měsíce. A bílý miluju, to prostě je základ, to je pro mě úplný základ do léta. Hele, ale vydržej, jako fakt mi nevydržej, no a já ještě... Já mám prokletí s těma bílýma konvertkama, že si je vždycky koupím nový a hrozně si je beru jenom tak, jako ne, třeba, že si je nevezmu na party nebo někam. Pokaždý, když si koupím nový, tak to skončím někde, kdy se fakt nehodí nebo začne pršet. Krásu. To si vzpomínám na rozhovor s Tess Lojkáskovou, skvělá tanečnice mimochodem,
A ona taky. Má ráda bílé boty, kupuje si furt bílé boty, ale furt je během chvilky prostě zašpiní. Já to prostě nechápu. My musíme být milionářky, ale holky ne, normálně, my ne, chcete počkej, si mě vzít? My holky máme dvoje konversky bílé. Jo, takhle. Máme jedny. To jsou party konversky, to musí mít každá holka, kdo má konversky a jedny na normální chlastení. A party konversky jsou na různý festivaly, tohle, a to jsou takový ty vyprány šedý a nosíme je tam všichni. To mi říkala taky kamarád, že má jedny konversky a druhý má takový ty festivalový, no jasně, festivalový, neposlušný boty. Ty krásu, takže příští rok na festival? Hele, ale tyhle drží, ty už mám asi 4 roky. Dobře. Tyhle. Takže se určitě potkáme, Elišku, a ti děkuju za tvůj čas. Ať se ti daří v tom handpouku. No přijďte si něco udělat. Kdybyste chtěli přijít tady za Eliškou a něco udělat, tak se určitě mrkněte na její Instagram, který je tady dole pod náma. Nezapomeňte určitě i na náš Instagram Streetluku a vidíme se zase za týden v 8 hodin, takže se mějte. Mějte se, ahoj. Mějte se a díky, čau, ahoj.